Minha azar e faço nada. Agora deixa eu ficar aqui. Agora a gente não é nada, tá lá. É vai. Takže jenom tak, abyste věděli, chystám hodně videí. Hodně jich bude z her. Některé hry ještě nevyšly, ale budou ty videa, takže můžete se na to těšit. To je asi tak všechno. Tady.